Dámy a pánové, vítám vás na tiskové konferenci po skončení utkání HC ČSOB Pojišťovna Pardubice, HC Kometa Brno. Vítám zde oba trenéry a o hodnocení zápasu bych poprosil pana Zdeňka Mereru. Tak já si myslím, že o tom výsledku rozhodl náš nepodařený začátek. My jsme chtěli co nejdýl udržet 0-0. Bohužel jsme dostali dva rychlé góly, no a pak si myslím, že jsme nehráli úplně špatně, měli jsme tam dostatek šancí, samozřejmě Pardubice měli taky, ty šance byly na obou stranách. Honili jsme to, honili a už to nedohonili. No. Děkuji. David Pospíšil, asistent trenéra HC ČSOB Pojišťovna Pardubice. Já navážu na Zdeňka, asi to byl hodně důležitý okamžik, ten začátek, kdy jsme utekli do dvougólového vedení. Protože pak jsme se mohli soustředit na bránění a mohli jsme čekat na breaky, a přestože Kometa hrála dobře a vždycky nás dotáhla, tak jsme dokázali odskočit gólem a myslím si, že kluci odvedli 100% výkon. Samozřejmě chybičky tam byly, ale ty hokej vždycky budou.